Ahoj, já vás vítám u nového videa, což je tentokrát přečteno za březen. Já jsem dohromady zvládla 8 knížek, což je takový můj standardní počet. A i když bych celkově tenhle ten měsíc, co se četby týče, označila spíš za průměrný, tak se našly i kousky, které byly rozhodně vynikající a které bych vám ráda doporučila. Ta hromádka vypadá takhle. Nemám tady úplně všechny, protože 200 knížek, které jsem četla, jsem měla ve čtečce, ale jak už to znáte, někde tady nahoře bude obálka, abyste se mohli podívat, jak ta konkrétní knížka vypadá. Měsíc jsem zahájila románem The Upside of Falling, což je Young Adult Contemporary, v podstatě taková klasická středoškolská romance, kterou jsem brala jako oddechovku a ta knížka tenhle ten svůj účel perfektně splnila. Není to žádné pronikavě intelektuální čtení, ani žádné příliš chytré čtení. Autorka má mezery a chyby v tom příběhu, nicméně pokud se chcete jenom odreagovat, hledáte něco nenáročného, u čeho si odpočinete a ještě si u toho chcete vypilovat angličtinu, tak si myslím, že tohle je dobrá volba. Ten příběh se točí okolo středoškolačky Becky, která nevěří na lásku a nevěří na vztahy. Je to z toho důvodu, že když byla ještě malá, její otec se na ní a na její matku vykašlal, odešel, založil si nový život a od té doby ji nekontaktoval. Becka se pořád cítí trošku ublížená, nedokáže se s touhletou situací úplně vyrovnat a rozhodne se, že nikdy nikomu nedovolí, aby ji zranil. A zlomené srdce se do takovýchhle zranění rozhodně počítá. Z toho důvodu se rozhodne, že nevěří na lásku, nevěří na vztahy a nechce randit. Potom ale ve škole probírají Roma a Julie a ona se dost nevybíravým způsobem vyjádří k tomu, jak tahle ta romance v Shakespeareovi funguje a sklidí za to kritiku, protože co ona může vědět o lásce, když nikdy s nikým nechodila. Becka ví, že to je pravda, ale zároveň nechce svoji sokyni dát možnost mít nad ní převahu jen tak zadarmo a proto prohlásí, že má přítele. A shodou okolností kolem po chodbě právě kráčí Brett, což je jeden z nejoblíbenějších kluků na škole, hraje fotbal, o holky se nijak zvlášť nezajímá, ale když slyší Becku, že v podstatě potřebuje pomoc, tak jí tuhle tu lež potvrdí. Řekne, že chodí spolu. Je to v podstatě taková účelová lež, která má posloužit jim oběma, ovšem, když už se jednou rozhodnou, že by mohli předstírat vztah, tak v tom nakrásně pokračují. Pro Becku je to výhodné, protože tím pádem do ní ve škole přestanou lidi rýpat, no a pro Bretta je to výhodné zase z toho důvodu, že jeho rodiče mají pocit, že by si na střední škole měl co nejvíc užívat, jeho otec chce, aby si našel přítelkyni a není nic snazšího, než rodičům představit dívku, se kterou rádo by chodí, tvrdit, že je to jeho dívka a tím se zbavit všech možných všetečných otázek. Je to taková win-win situace pro ně oba, protože fejkovaný vztah nebolí, nemůžou se zranit, navzájem k sobě vlastně nic necítí, je to ryze účelové spojenectví. Asi si umíte domyslet, kam se ten příběh bude následně ubírat. Celé je to primárně o vztahu mezi Brettem a Beckou, o tom, jak se navzájem poznávají a jak ta lhostejnost, která mezi nimi na začátku byla a ta ryzí účelovost jejich vztahu přerůstá v něco jiného. Celkově se v rámci toho románu řeší především dysfunkční vztahy, a to mezi přáteli, mezi partnery, v rámci rodiny, protože jak Becka, tak Brett musí řešit určité problémy v rámci svých rodinných vztahů, musí se s nimi nějak vyrovnávat a ukáže se, že si i z toho důvodu můžou být navzájem oporou, protože se poměrně dobře chápou. Co mi na téhle knížce trošičku vadilo je, že autorka některé věci nepromyslela důsledků a některé věci tam tím pádem úplně nedávají smysl. Nejsou nijak dovysvětlené a skoro to občas působí, že autorka se nechtěla vymýšlet s tím, jaké bude řešení nebo jaké bude východisko, tak to prostě schovala do takových prázdných frází ve smyslu nechtěla se ho ptát, jak to bylo ve skutečnosti, nechtěla znát jeho důvody, radši to nechtěl vědět. Tyhle ty větičky tam zaznívají poměrně často a vás jako čtenáře to možná bude trošku iritovat, protože z toho máte pocit, že autorka si strašně usnadnila práci, aby nemusela vysvětlovat důvody, které by možná nemusely být úplně snadné a úplně jednoznačné. Druhá věc, která mi trošku vadila, byly charaktery, které se chovaly trošičku absurdním způsobem a dost nepřiměřeně svému věku. Teď nemám na mysli Becku a Bretta, protože přece jenom to jsou puberťáci, tak mají na určitou míru náladovosti, experimentování, uraženosti, všech těch věcí nárok. Nicméně mluvím hlavně o jejich rodičích. Přišlo mi, že jak
Bečina matka, tak Brettův otec jsou nejvíce charakterizováni tím, že si přejí, aby jejich děti byly spokojeně ve vztahu. Samozřejmě netvrdím, že nejsou rodiče, kteří budou své středoškolské ratolesti podporovat v tom, aby si našli nějaký protějšek. Nicméně myslím si, že pro většinu rodičů je to, že jejich děti začínají randit, spíš trošku nepříjemná představa, protože to ukazuje, že už to nejsou děti, že brzy začnou mít svůj názor úplně na všechno a že už je brzy přestanou potřebovat. A s tím, jak ochranitelské sklony Bečina matka projevovala, mně přišlo nepřiměřené, jak reagovala na její vztah, jak se chovala. V podstatě jsem občas měla pocit, že z těch dvou je pubertěčka spíš Bečina matka než Beka. Každopádně je to ale velmi příjemné oddechové čtení se snadnou angličtinou, takže pokud anglicky běžně nečtete nebo s tím začínáte, určitě můžu doporučit. Nečekejte od toho nic velkolepého, jak říkám, není to žádná intelektuální četba a je tam spousta věcí, které by se daly vyřešit líp a jinak. Nicméně jako odpočinková literatura to svůj účel naprosto splní. Jako další jsem si vzala knížku No a já od Delphine Devigan. Tohleto je román, nebo možná bych řekla spíš novela, s ohledem na ten rozsah, protože je skutečně tenonka, která u nás vychází už podruhé. Je to jedna ze starších proz Delphine Devigan, nicméně, protože tahle ta autorka je velmi oblíbená, tak to první vydání už nebylo k sehnání a Odeon se rozhodl, že udělá vydání nové s novou obálkou. Je to příběh 13-leté Lou a bezdomovkyně No, které spolu mají velmi zvláštní vztah. Celé to začne tím, že Lou ve škole nahlásí jako téma svého referátu bezdomovectví. Rozhodne se, že ho zpracuje na základě reálného svědectví, nicméně k tomu potřebuje nějakého konkrétního reálného bezdomovce. A napadne ji, že na nádraží, kam se chodí dívat na vlaky, vídá mladou bezdomovkyni, která by jí s tím možná mohla pomoct. Ta se jmenuje No, a když ji Lou postaví před ten problém, který má, před to, co potřebuje, tak ona na to přistoupí. Není to hned, nejprve si Lou musí získat její důvěru, zve jí do kaváren, povídá si s ní, no a teprve, když ví, že ten vztah mezi nimi už aspoň trošičku funguje, požádá jí, jestli by jí mohla pomoct s referátem. No na to kývne, Lou tedy zpracuje její život a následně ten jejich vztah z takového ryze účelového pokračuje do mnohem přátelštější roviny. Na Lou je mimořádné především to, že jí je 13, má velmi vysoké IQ a absolutně nezapadá mezi svoje vrstevníky. Její názory odpovídají člověku výrazně staršímu, nicméně v jiných je zase absolutním dítětem. To, co má navíc v rámci IQ, tak jí třeba lehce schází v rámci nějaké emoční inteligence, má tendenci všechny věci velmi racionálně zkoumat, hodně dohloubky se jimi zaobírat, nicméně nad vším přemýšlí až moc. Nenechává se unést nějakým instinktem, sílou okamžiku. Všechno nejprve velmi podrobně zhodnotí a teprve na základě toho jedná. To, že věci vnímá jiným a specifickým způsobem, se samozřejmě promítá i do vztahů, které má s lidmi okolo sebe. Ona díky své vysoké inteligenci přeskočila ve škole několik tříd, tím pádem ve své třídě je nejmladší, připadá si odstrčená a má pocit, že mezi ostatní nezapadá, protože oni musí mít zákonitě úplně jiné starosti a problémy, než má ona. Svým způsobem je to pravda, svým způsobem je to ale spíš jakási její fantazie nebo vnitřní přesvědčení, které se ona nijak nesnaží vyvrátit. Je to hrdinka velmi specifická, s velmi zvláštním pohledem na svět, který vám může a nemusí být sympatický. Nicméně díky tomuhle svému zvláštnímu vidění věcí okolo sebe si uvědomuje souvislosti, které možná lidem, anebo které lidi okolo ní často přehlíží. Vnímá skutečnost bezdomovectví ve Francii jako závažný problém, se kterým nikdo nic nedělá a ráda by to nějak změnila. Ale zároveň si uvědomuje, že je jedním člověkem z mnoha a že má malou šanci s tím ona sama za sebe něco udělat. I tak se ale snaží. Občas jí nedochází, jak lidé okolo ní můžou některé věci vidět jinak a že to, že ona má velmi unikátní pohled na svět, není samozřejmost pro všechny. Že většina lidí okolo ní se na problémy dívá úplně jiným způsobem, řeší je jinak a ta řešení, které předkládá ona, jim můžou připadat přitažené za vlasy. Ona se nikdy nevzdává, věří ve svoji pravdu a je ochotná se za ní bít, i kdyby ji to mělo zničit. A to je na ní svým způsobem obdivuhodné a zároveň iritující.
Ta knížka je napsána velmi čtivě, jak jsme u Delphine de Vigan zvyklí, nicméně zároveň tím stylem psaní autorka perfektně reflektuje hlavní hrdinku. Celé je to vyprávěno právě z pozice Lou, která ten příběh líčí svýma očima, je to psáno v ich formě a autorce se podařilo do toho textu promítnout ten způsob, kterým Lou přemýšlí. Ona věci vidí na základě volných asociací, jedna věc volně přechází v druhou a místy to připomíná až takový volný proud vědomí, který používali třeba surrealisté nebo se kterým pracuje Joyce ve svém Odysseovi. Ten jazyk je velmi obrazivý a zároveň je založený na kontrastech a paradoxech, protože právě skrz kontrasty a paradoxy hrdinka vnímá svět. Často ten paradox není plně vyjádřen, je tam nechán v skrytu mezi řádky a vy ho odhalujete sami. Občas je tam vyjádřen skutečně konkrétně, explicitně a vy se nad ním můžete jenom zamyslet, povzdechnout si a vlastně dát hrdince za pravdu. Ta próza řeší velmi aktuální otázku bezdomovectví, která je palčivá nejen pro Francouze, ale v podstatě pro celý západní svět a konec konců nejen pro něj. A předestírá i další společenské problémy, jako jsou závislosti všeho druhu, dysfunkční rodinné vztahy, prvky náhody i drobnosti, které stačí k tomu, aby se náš život obrátil o 180 stupňů. Je to perfektně napsáno, perfektně vypointováno, je to velmi silný příběh, nad kterým se určitě zamyslíte, který ve vás bude rezonovat a který vás zaujme nejen tím tématem, ale především tou formou, jakou je zpracovaný. Já od autorky mám doma ještě jednu knížku, kterou jsem nečetla, do které se taky plánuju pustit, nevím, kdy to bude, ale rozhodně se k tomu dostanu. A každopádně si myslím, že Delphine de Vigan je nejsilnější na tomhletom útlém prostoru. Protože já jsem četla i nějaké tlustší její romány, obsáhlejší prózy, které byly skvělé, ale přijde mi, že v tomhletom koncentrovanějším podání na menší množství stránek dokáže mnohem lépe vyjádřit to, co vyjádřit chce. Takže já osobně dávám přednost tímhletím jejím útlejším prózám, ale tím nemůžu říct, že bych ji nedoporučovala jako celek, protože je to skutečně výjimečná autorka, kterou pokud máte rádi současnou francouzskou prózu, byste určitě neměli minout. Pak jsem si vzala Ryze na oddech, odpočinkovou záležitost s názvem Já to měl první. Možná, když vidíte tuhletu kresbu, tak to některým z vás něco řekne, protože je to na základě stripů a komiksů, které se objevovaly na instagramovém profilu autorky. Ta knížka vyšla u Pointy a v podstatě tak nějak shrnuje rodičovství a problémy, které jsou s ním spojené. Je to komiks, ve kterém jsou takovou stručnou a velmi nenásilnou formou podány všemožné problémy rodičovství, se kterými se musí matky a potenciálně i otcové potýkat. A je to útlunká záležitost, kterou zvládnete přečíst za večer. Pokud znáte ten instagramový nebo facebookový profil, tak vás asi nijak zvlášť nepřekvapí, protože skoro většina těch stripů, které se tady objevují, už se objevila i volně na internetu. Nicméně tady je máte všechny krásně pohromadě a myslím, že zejména rodiče se v tom poznají. Já sama ještě děti nemám, nicméně ta knížka mi i tak přišla zábavná, dokázala jsem se ztotožnit s tím, jak funguje dětský mozek, jak fungují matky, které se snaží s těmi dětmi nějak vyrovnat a že to jejich vzájemné soužití někdy může být velmi, velmi komplikované. Má to necelých 100 stráneček, takže to skutečně prolouskáte velmi rychle, protože toho textu je tam minimum. Nicméně na oddech a na pobavení určitě fajn a doporučuju. No a pak přišel průšvih tohohle měsíce a to Maják na útesech. Já jsem tuhletu knížku objevila už někdy na konci loňského roku, když vyšla. Mám pocit, že vyšla někdy koncem loňského roku, protože se mi líbila ta obálka a celkem mě zaujala anotace. Já jsem čekala, že to bude taková nenáročná romantická oddechovka. Nečekala jsem od toho žádnou velkou literaturu. Nicméně to, co mi tady autorka naservírovala, tak to se z mého pohledu nedá označit jinak než jako absolutní průšvih. Ta knížka hraje na romantickou notu a má to být romantický nenáročný příběh. Nicméně k tomu, aby to fungovalo, by ta kniha musela být tak o polovinu kratší. Má to necelých 500 stránek, je to docela bychle, navíc ty stránky jsou velké a já jsem u čtení vážně trpěla.
Přitom reálně by se to dalo seškrtat tak na 200 stránek, ten příběh by vůbec o nic nepřišel a výsledek by byl pravděpodobně mnohem lepší. Vy v rámci toho románu sledujete hlavní hrdinku Suzanne, která je Němka žijící ve Francii, studuje v Paříži, čeká jí ukončení magisterského studia, má chviličku do zkoušek, no a její partner Paul přijde s nápadem, že by si společně mohli vyrazit do Bretaně. Ona se na to moc netváří, protože jí čekají zkoušky a eseje, které potřebuje zpracovat, teď zrovna na dovolenou nemá čas. Nicméně, protože svého přítele miluje a udělá mu, co mu na očích vidí, na ten výlet přistoupí a nasedne k němu do auta. Už tou cestou se Paul chová trošičku divně, no a potom přijde okamžik, kdy jí řekne, ať okamžitě vystoupí z auta, schová se v lese a že ji potom najde. No a následuje tma, protože to auto má očividně nějakou nehodu a vy se posouváte časově o kousek dál, kdy Suzanne netuší, kdo je, stojí na krajnici a snaží se dostat do Bretaně, protože v kapse svého kabátu našla obálku se jménem Anne-Marie a pozvánkou na pohřeb dědečka. Ona je tím pádem přesvědčená, že je Anne-Marie, že v Bretani žil její dědeček, který zemřel a že jede na jeho pohřeb. Dostane se do zapomenuté vesničky, kde si na útesech, kde byl její dědeček strážcem majáku, potká se tam s babičkou, která ji přivítá jako dlouho ztracenou vnučku a začne se seznamovat s lidmi, kteří v tomhletom zapadákově žijí. Potom ale z ničeho nic přijde prozření, ona si uvědomí, kdo ve skutečnosti je a začne řešit, že těm lidem, se kterými tam žije, vlastně celou dobu lže a že by jim možná měla říct pravdu. Ale že to vlastně vůbec nespěchá, že s nimi ještě chvilku bude hrát tu hru, že je vnučka té staré paní a že třeba časem jim vysvětlí, že ve skutečnosti vnučka téhle té staré paní není a ono se to nějak zvládne, všichni odpustí a všichni budou strašně šťastní. Problém téhle té knihy je, že se tam z většiny vůbec nic neděje. A v těch pasážích, kde se náhodou něco děje, je to strašně překombinované a nevěrohodné. Co oceňuju, jsou popisy prostředí, protože bretaňské pobřeží autorka vystihla nádherně. Ty popisy krajiny, moře a toho všeho okolo jsou skutečně skvělé. Ty popisy těch zapomenutých vesniček, které se postupně vylidňují, protože mladí už tam nechtějí žít a chtějí do větších měst, jsou velmi působivé a celé tohleto vyprávění má krásnou atmosféru. Nicméně pokud jde o ten hlavní příběh, tak to je jednoduše katastrofa. Je to nesmírně povrchní a nesmírně plytké a řada věcí tam vůbec nedává smysl. Ještě by asi bylo pochopitelné to, že hrdinka po autonehodě ztratí paměť a následně má pocit, že je někým jiným než je. Proti tomu bych nic neměla. Nicméně už celé ty okolnosti autonehody jsou velmi zvláštní. To, že z ní hrdinka vyvázne naprosto bez zranění nebo jenom s pochroumanými žebry, tak to je vyloženě bizarní. A další věci, které se tam dějí a které se na to nabalují, tak to už je jenom jeden větší bizár vedle druhého. Spousta těch věcí vůbec nedává smysl a nebo není dořešená. Něco se tam nakousne a potom autorka nejspíš nechce řešit podrobnosti, tak od toho zase uteče, nevysvětlí to, nechá tam nakousnuté věci ve smyslu, že tohle to teď nebudeme řešit, tím se vůbec nemusíš zabývat, to se tě vůbec netýká a čtenář se s tímhletím má spokojit. Do toho i ty postavy se chovají absolutně nelogicky, v čele s hlavní hrdinkou, která jedná jako umanuté malé dítě. Přestože by jí mělo být přes 20 a měla by to být dospělá žena, která už aspoň trošku ví, co chce a je samostatná, tím spíš, když její rodina žije v Německu, ona sama žije ve Francii, má dokončovat magisterské studium a měla by tím pádem být dospělá. Nicméně chová se v podstatě jako uražená puberťačka, která má pocit, že sežrala všechnu moudrost světa, všechno ví nejlíp, perfektně rozumí pohnutkám všech postav okolo sebe a navíc je bytostně přesvědčená, že ví, jak by se měla chovat. Přitom se chová úplně pitomně. Dost mizerně vykreslené jsou i vztahy, které tady jsou, a to zejména ta hlavní romantická linka, která nepůsobí nijak uvěřitelně. To, že k ní dojde a jaká romantická linka to bude, tak to je vám jasné v celku od začátku. Pominuli fakt, že to je zmíněno v anotaci, tak už tím, jak se ten příběh vyvíjí, je v celku jasné, že to nemůže být jinak, protože v celém tom zapadlém městečku je jenom jeden potenciální vhodný partner. Nicméně to, jak se k sobě ty postavy chovají, vůbec nedává smysl. Postrádáte tam jakoukoliv chemii, jakékoliv jiskření.
A to, jak hrdinka o tom muži přemýšlí, tak to je nad moje chápání. Ona v jednu chvíli tvrdí, jak žádný vztah nehledá, protože strašně miluje svého mrtvého přítele, který zemřel při té autonehodě, přestože si na něj po celou dobu té knihy skoro nevzpomene. Když jí všichni tvrdí, že ten dotyčný, jakože ten muž, který žije tady v té Bretani, se do ní určitě zbláznil a že by se s ním neměla hrát, tak ona mu tvrdí, že to určitě není pravda, že on ji určitě nemiluje a že ona se s ním nehraje, že ona žádný vztah nechce. Nicméně, když potom tohohle chlapa vidí, jak flirtuje s nějakou jinou ženou, tak se může zbláznit žárlivostí. Ale ve skutečnosti vůbec nemá o tohohle člověka zájem, že jo? To jako není žárlivost. Takovýhle věcí jsou tam mraky a mraky a ještě ke všemu je to fakt mizerně napsané. Já si nejsem úplně jistá, jestli je to už tím, že to autorka takhle špatně napsala, nebo tomu dopomohl překlad. Nicméně ty věty jsou strašně kostrbaté. Občas vůbec nedávají smysl. Občas jsou tam mezi sebou zaměňovaná slova, která pro mě značí asi jako spíš neznalost němčiny, ze které to je přeloženo, než neznalost nějakých reálií, protože když se tam třeba místo o kapotě mluví o chladiči, tak vám to jako přijde minimálně zvláštní a takovýhle drobnůstek tam je víc. Navíc autorka ani nedokázala úplně dobře vystihnout francouzské reálie, protože to, jak ona tady popisuje Francii a tamní zvyklosti, tamní právní systém a věci okolo sebe, nejsou úplně správně. Působí to, že spíš tak jako využívala věci, které se jí hodily pro ten román, než aby se zabývala tím, jak to v té zemi reálně funguje. A já tím, že jsem francouzštinu studovala a studovala jsem i francouzské reálie, tak to v tom vidím a strašně mě to praští do očí. A vím, že některý čtenář si toho vůbec nevšimne, ale já si toho prostě všímám a strašně mi to vadí. Takže na téhle knížce skutečně velmi málo, co můžu pochválit. Líbily se mi ty popisy krajiny, líbily se mi popisy Bretaně, protože to je nádherná oblast, která si určitě zaslouží být v knihách často zmiňovaná. Je to místo, kam byste se určitě měli vypravit, kdybyste do Francie někdy chtěli zavítat, protože to je velmi specifický, velmi kouzelný kraj, který toho má hodně co nabídnout. Nicméně tyhle ty popisy jsou asi to jediné, co je na knize dobře. Špatně se to četlo. Hrdinové se tam chovají, jako kdyby právě podstoupili lobotomii. Je to krkolomně napsané, reálie nic moc, celé je to o ničem a zároveň tam jsou překombinované a nedotažené zápletky. Takže pokud tuhletu knížku uvidíte, tak po ní nesahejte ani jako po romantické oddechovce, protože to je prostě jeden obrovský průšvih. S romantikou to nemá co dělat a oddechovka to taky není. No a když jsem se konečně prolouskala tuhletou hrůzou, tak jsem si potřebovala trošku spravit chuť a tak jsem sáhla po knize Lesní klenot, kterou jsem dostala na recenzi přímo od autorky. Té tímhle ještě jednou moc děkuju, protože to bylo čtení, které jsem si nesmírně užila. Já už jsem četla dvě předchozích autorčiných knížek a tím pádem jsem se na Lesní klenot těšila, protože jsem věděla, co zhruba můžu očekávat a přesně to jsem taky dostala. Je to romantický historický příběh zasazený na začátek 19. století do Anglie, který ale není hloupý, není prvoplánový a pokud máte rádi romantiku, tak se vám zaručeně bude líbit. Velmi volně navazuje na předchozí autorčinu knihu s názvem Lovec věna, protože v té vystupoval baron Ferguson, hlavní hrdina lovce věna, je jedním z trojce bratrů a Lesní klenot vypráví o druhém z téhleté trojce, Deanovi. Vzhledem k tomu, že to je historická romance, tak se dá určitý vývoj zápletek odhadnout a předpokládat, nicméně to vám rozhodně nebude bránit v tom, abyste si čtení užili. Celý ten příběh začíná náhodným setkáním Lady Rose, která odešla ze svého pracoviště kvůli jistým událostem, na které by radši zapomněla, no a teď bloudí ztracena v lesích a náhodou tam objeví zámeček. Rozhodne se, že protože je pozdě, zima, prší, že se potřebuje někde schovat a že by navíc v tomhletom zámečku mohl být někdo, kdo jí poradí. Když vejde dovnitř, tak zjistí, že tam vůbec nikdo není, že je to liduprázdné místo, nicméně z nějakého záhadného důvodu je odemčeno.
A tak se rozhodne uchýlit do knihovny a najít tam nějakou mapu, která by jí mohla pomoct se zorientovat, kde se vlastně nachází a kudy má, až se rozední, pokračovat. Ten samý večer ale shodou okolností do zámečku přijede i jeho majitel, Dean, který si ho koupil teprve nedávno, chce ho zvelebit a proměnit, ani možná ne tak ve své letní sídlo, jako spíše ve svou rezidenci, kde by mohl přijímat návštěvy. A velmi ho překvapí, když vejde do zámku a narazí tam na osamělou dívku, která tam vůbec nemá co dělat. V první chvíli ji pokládá za zlodějku, nicméně pak se ta situace nějak vysvětlí, no a následujícího dne Rose pokračuje po svých a Dean si taky všímá svého. Protože má ale se zámečkem své plány, tak potřebuje služebnictvo a především potřebuje schopnou hospodyni. A Rose, která tohle náhodou zaslechne, se rozhodne o tohle místo ucházet. Sice je lady, to znamená vznešená dáma, která by neměla mít potřebu pracovat, nicméně protože má nemocného otce, tak je její rodina víceméně na mizině, ona si potřebuje vydělávat, ze svého platu ještě podporovat rodiče a tím pádem vezme za vděk jakoukoliv prací. Dělat hospodyni je sice pod její společenskou úroveň, ale když potřebujete peníze, tak si moc nevybíráte a proto se rozhodne tohleto místo chtít. A protože Deanovi přijde schopná, nebo se rozhodne minimálně věřit tomu, že by schopná mohla být, tak ji zaměstná. Následně se většina toho příběhu točí kolem vztahu mezi Rose a Deanem, protože tím, že je to ústřední dvojce, tak je vám jasné, že spolu skončí a že ten jejich vztah se bude nějakým způsobem vyvíjet, to k tomuhle žánru patří. Nicméně je velmi příjemné sledovat, jak to mezi nimi jiskří a jak si k sobě navzájem hledají cestu. Každý z nich má totiž jiné představy o tom, jak by měl vypadat jeho život. Dean je bouřlivák, má velmi rád ženy, rád si užívá a nemá úplně potřebu se usadit. Rose je romantička, která sní o velké lásce, věrném manželovi, rodině, zasypané štěstím a z těchto snů nechce příliš slevovat. Tím pádem ti dva jsou absolutní kontrasty, ale to jim nijak nebrání v tom, aby dokázali najít společnou řeč a aby se ten vztah mezi nimi mohl proměňovat a oni mohli hledat kompromisy, které jim umožní fungovat dohromady jako pár. Je to napsáno velmi čtivým způsobem, autorka má talent na chytlavé a vtipné dialogy, protože slovní přestřelky mezi postavami jsou na denním pořádku a co oceňuji především a co není samozřejmost, je to, že postavy se chovají velmi rozumně. Samozřejmě, že mají určité zkraty, kdy jednají impulzivně a v rozporu s tím, co by rozumná osoba udělala, nicméně vesměs je jejich chování řízeno nějakou racionální úvahou a jsou nakloněni tomu spolu mluvit a pokusit se ten problém nějak vyřešit, než aby před ním zbytečně utíkali, protože to stejně k ničemu nevede. Díky tomu ten příběh není na jedno brdo, není to takové to otravné já tě chci, já tě nechci, teď tě chci já, ale já tě nechci, které v červené knihovně dost často bývá. Naopak máte pocit, že sledujete vztah dvou dospělých lidí, který sice není jednoduchý, je komplikovaný, musí překonat spoustu překážek a nemá to snadné, ale pořád jsou to dva dospělí jedinci, kteří spolu zvládnou komunikovat a zvládnou svoje problémy nějakým způsobem řešit. Čte se to nesmírně lehce. Jediná drobnost, která vás možná občas bude trošku rušit, je to, že autorka má tendenci přeskakovat mezi úhly jednotlivých vypravěčů a to často i uprostřed odstavce. Ten odstavec začne popisem z pohledu Deana, ale skončí popisem z pohledu Rose a může vás to jako čtenáře trošičku mást, protože najednou se ztratíte v tom, kdo co cítí, kdo co myslí, kdo co jak vnímá. Autorka sice velmi často rozlišuje ty dvě perspektivy, ale občas se jí to přece jenom úplně důsledně nepovede a potom je to trošičku zmatečné. Tak jako tak je to ale velmi příjemné odpočinkové čtení, které je romantické, není hloupé, není prvoplánové a přestože naplňuje všechna pravidla červené knihovny, na která jsme zvyklí, tak to zároveň není nějaká plytká harlekinka. Takže já tuhletu knížku na odpočinek rozhodně doporučuju, protože je skvělá a moc se těším, až autorka přijde ještě s třetím dílem téhleté volné trilogie, protože osudy dvou bratrů už máme zmapovány, tak by to chtělo, aby si i ten třetí zasloužil svůj šťastný konec. Další knížka, která se mi dostala do ruky, je Symfonie o novém světě.
To je kniha, kterou já jsem náhodou zahlédla v nějaké facebookové skupině, kde byla chválená, zaujala mě ta obálka, následně i anotace, a tak jsem si řekla, že to zkusím. Je to další z románů o druhé světové válce, nicméně neoznačila bych to za válečný román a rozhodně je to vyprávění o druhé světové válce, které je velmi jiné než spousta jiných příběhů, které jsem z tohohle období četla. Ten děj je z většiny zasazen do Francie a vy tam můžete sledovat dvě dějové linie. Ta první se točí okolo Vladimíra Vochoče, což je skutečná reálná historická osobnost, člověk, který vystudoval práva a působil jako diplomat ve 30. a 40. letech a zásadním způsobem se přičinil za to, aby Židé, Čechoslováci a další lidé, kteří to potřebovali, mohli z okupované Francie utéct do bezpečí. Ta druhá příběhová linie potom sleduje Boženu, Standu a jejich dceru Josefu, kteří se snaží utéct do Ameriky. Původem jsou z Československa, nicméně Boženin bratr za oceán kdysi utekl a ona, protože odtamtud přicházejí pohlednice a dopisy, znějící velmi povzbudivě, chce tenhle ten americký sen zažít taky a ráda by se za svým bratrem vypravila. Ještě než se ale dostanou na loď, která je do New Yorku nebo do nějakého jiného amerického města odveze, však musí zastavit ve Štrasburku, protože Božena je těhotná a už se blíží její hodinka, tím pádem by bylo žádoucí, aby porodila pokud možno na pevnině a teprve potom se všichni tři budou moci odebrat dál. Ze Štrasburku se ale trojce nakonec nevydává do Nového světa, ale do Marseille a tam se skříží její osudy právě s Vochočem. Nedá se říct, že by tenhle ten román byl jednolitým vyprávěním. Ve skutečnosti to jsou spíš takové střípky, které se velmi volně provazují a u kterých máte pocit, že spolu často ani nesouvisí. Je to napsáno hodně specifickým stylem, řekla bych, že je to až teatrální, protože autorka má tendenci psát dějotvorné dialogy, které často úplně postrádají uvozovací věty a ve kterých jenom na základě toho, jak je ta promluva sestavena, odhadujete, kdo vlastně mluví. A tyhle ty dialogické pasáže jsou následně střídány velmi suchými, stručnými, objektivně laděnými popisy dění. Zároveň tam jsou dva druhy vypravěčů, protože v té lince, která je vyprávěna o Vochočovi, je něco jako vševědoucí vypravěč, ale za vševědoucího vypravěče se úplně označit nedá, protože je to sice osoba, která ví všechno o souvislostech válečného dění, o tom, co se děje v Československu, o Mnichovské dohodě, o všem, co následuje, ale zároveň je to vypravěč, který na věci často hledí Vochočovýma očima. Ta linka, která se točí okolo Boženy, Standy a Josefy, je potom vyprávěna velmi specifickou vypravěčkou, a to hadrovou panenkou, která patří malé Josefě. A tím, že celá tahle ta linka je vyprávěna neživotným předmětem, působí hodně odosobněně, hodně objektivně a jako by v ní nebylo místo pro city. Celkově to je příběh, ve kterém máte pocit, že všechno je jenom velmi suše, objektivně popisováno a tím, co postavy cítí a jaké jsou jejich subjektivní vjemy, se autorka vůbec nezabývá. Zároveň ty charaktery, které tady vystupují, se dají velmi těžko označit za plnokrevné, protože každá z postav, která se v románu objeví, jako by byla charakterizovaná jedinou vlastností. Vochoč je člověk, který se za žádnou cenu nezdává, má takový velmi arrogantní až přezíravý postoj, se kterým vždycky trvá na tom, aby měl pravdu a aby dosáhl svého. A je to člověk zvyklý bruslit na velmi tenkém ledě, který ale svojí arogancí a svým přístupem neustále dává najevo, že nic jako odmítnutí ani prohru nepřijímá. Božena zase pro změnu je obrovským sobcem, který chce vždycky na prvním místě uspokojit své vlastní potřeby a nezajímá jí, jak se cítí lidé okolo ní, jestli na tu věc mají stejný nebo jiný názor, nebo jestli si s ní třeba dovolují nesouhlasit, protože ona stejně vždycky zarputile trvá na svém. Sobecky si prosazuje věci podle svého vlastního pohledu a odmítá dělat kompromisy a odmítá vidět věci z jiných perspektiv. Tohleto potom určitým způsobem po ní podědí právě i její dcera Josefa. Těhle z těch stručně naskicovaných postav je v příběhu celá řada. Nicméně přestože to jsou skici, tak to rozhodně nejsou karikatury.
ty vlastnosti, které tady jsou vyzdviženy, nemusí být pozitivní a většinou ani nejsou. Ti hrdinové jsou svým způsobem velmi nesympatičtí. Nicméně i v té neuvěřitelné zkratce jsou velmi dobře zachycení. Je to román, od kterého nemůžete čekat úplně hluboký příběh, protože všechno, co se tady děje, je vlastně poměrně plytké a když to čtete, tak máte skoro pocit, že to je úplně o ničem. Nicméně vnímáte spíše tu povahokresbu, vnímáte to, jak velké dějiny ovlivňují malé lidi a jednotlivce, kteří se musí s děním okolo sebe chtě nechtě vyrovnávat. A to všechno je podtrženo ještě tím suchým, objektivním, reportážním a místy velmi teatrálním autorčiným stylem. Co je na téhle knížce zajímavé je, že autorka, ač Češka, tu knížku původně napsala ve francouzštině. Je to proto, že žije dlouhodobě ve Francii a teprve zpětně ji přeložila do češtiny. Možná i z toho trošičku pramení ta určitá teatrálnost, protože některé promluvy, které tam jsou, znějí velmi divadelně a nezní přirozeně. Tím chci říct, že takhle by spolu lidi nemluvili. Nejsou to slova, která vám přirozeně sklouznou ze rtu, když chcete něco vyjádřit, a je to mnohem spíše scénický dialog, případně scénický monolog, než klasický rozhovor. Tak nějak to ale k celkovému ladění a vyznění té knížky pasuje. Je to kniha, u které se spíš zamyslíte nad paradoxy dějin, nad tím, jak ovlivňují obyčejného člověka, nad tím, že jsme často určováni věcmi, o kterých bychom si nemysleli, že nás můžou definovat, a o tom, že vždycky rozhodují primárně naše volby. To, co my se rozhodneme, že uděláme, jak se zachováme, protože je to náš život, naše volba a nikdo ho nedokáže řídit za nás a vlastně ani nemůže. Je to napsáno zajímavým, ale poutavým stylem, čte se to dobře a pokud se nad tím chcete zamyslet, tak si myslím, že se vám to bude líbit. Určitě to není čtení pro každého a určitě to není válečný román, protože ta válka tady je velmi okrajovou záležitostí. Mnohem spíš je to o charakterech jednotlivých postav, které v příběhu vystupují, a válka je až na druhé koleji. To je prostě taková historická nevyhnutelnost, se kterou se postavy musí potýkat, ale jakoby jejich životy nedefinovala žádným zásadním způsobem. Pokud chcete číst něco hodně jiného z období 40. let, pak tu knížku zkuste. Mohla by se vám líbit, ale jak říkám, není to čtení pro každého. No a protože jsem už poměrně dlouho byla uvízlá v historických, romantických, společenských prózách, tak jsem potřebovala změnit žánr a rozhodla jsem se, že je ideální příležitost sáhnout po fantasy příběhu Grisha. Konkrétně po prvním díle s názvem Světlo a stíny. Já jsem po téhle knize sáhla primárně proto, že za necelý měsíc bude na Netflixu seriál a já poslední dobou knížky podle seriálu docela čtu. Původně jsem Grishu vůbec číst neplánovala, nicméně když jsem potom viděla upoutávku na ten seriál, tak jsem rozhodla, že bych ho vlastně docela chtěla vidět. A přišlo mi hloupé si pouštět seriál, když předtím nepřečtu tu knižní předlohu. A jelikož teď vyšel první díl s touhletou novou obálkou, tak jsem si říkala, dobře, ideální příležitost, zkusím si to přečíst. Přiznávám, trošku jsem se toho bála, protože Grishu všichni označují za poměrně slabou, všichni vyzdvihují hlavně 6 vran od autorky. Nicméně ten seriál má být podle tohohle románu, takže jsem si říkala, že nejdřív zkusím Grishu, abych se do toho světa vůbec dostala a pokud se mi to bude líbit nebo mi to bude minimálně připadat zajímavé, tak se teprve pustím do 6 vran. A můžu říct, že to rozhodně nebylo tak strašné, jak jsem čekala. Nebylo to ani dobré, bylo to prostě průměrné, ale nebyl to průšvih. Vy se tady ocitáte v Ravce, což je země, která v minulosti byla velmi silná, mocná a uznávaná, nicméně potom se objevila Vrása stínu, respektive byla vytvořena. Ta přervala zemi na 2 části a jakmile se chce někdo z vnitrozemí dostat na pobřeží, musí riskovat přechod právě přes Vrásu. To je temné místo, ve kterém není žádné světlo a ve kterém žijí netvoři s názvem Volkry, které mají tendenci na ty obchodní koráby, které se přes Vrásu přemisťují, útočit. Na začátku knihy se dostáváte z obchodní lodí právě do Vrásy a sledujete hlavní hrdinku Alinu, která se tímhletím způsobem plaví na pobřeží poprvé. Je to obyčejná, nepříliš dobrá kartografka, která slouží v armádě,
ale nijak si nestěžuje, protože to pro ní znamená, že může být na blízku svému nejlepšímu příteli, do kterého je už dlouho zamilovaná, on o tom samozřejmě neví, ale ona by pro něj udělala cokoliv na světě. A když potom ve vráse právě na něj zaútočí nestvůra, Alena v sobě objeví skrytou moc a ukáže se, že dokáže přivolat světlo. Ona sama tomu tak úplně nevěří, netuší, jak se jí to povedlo, ale to neznamená, že si toho ostatní nevšimli, takže je následně předvedena před Temnie, což je nejvyšší z Grishů, čarodějů, kteří v Ravce žijí, který chce o jejich schopnostech vědět víc a který ji okamžitě odveze do hlavního města, aby mohla podstoupit výcvik. Následně vy sledujete, jak se Alena zžívá se svojí novou mocí, se svou novou situací a jak se snaží existovat ve společnosti Grishů, do které nově patří. Co oceňuji na knize především, je ten magický systém, který autorka vytvořila a který je velmi logický a zároveň prostředí, ve kterém se to celé odehrává. Je to inspirováno Ruskem, carským Ruskem, a když si dáte záležet, tak v tom dokonce objevíte i paralely se skutečnými ruskými dějinami. Je otázka, jestli to autorka zamýšlela, nebo je to spíš mimoděčný následek, který vám vyplyne, pokud ruské dějiny znáte, ale tak jako tak tam určité paralely najdete. Zároveň díky té ruské inspiraci se tam objevují reálie a názvy přímo z ruštiny, které vám jako Čechovi a tím pádem mluvčímu slovanského jazyka nebudou připadat až tak exotické, nicméně anglofonnímu čtenáři určitě exotičtější připadají. Dobře vystavěný je i ten magický systém, který funguje podle určitých pravidel, ta tam sice nejsou všechna úplně perfektně rozvedena, nicméně i tak vy dokážete pochopit, jak ta magie funguje a jaké jsou její limity. Co je naopak slabinou celé té knihy, jsou postavy a děj jako takový. Ten děj je v určitých momentech poměrně předvídatelný a poměrně prvoplánový a asi největší problém je, že autorka má tendenci soustředit se na akci. A to často velmi uspěchanou a někdy bych řekla až nelogickou. To, jak jsou některé situace vystiženy a jak se odvinou a vyvrcholí, nedává úplně smysl. A to zejména v kontextu těch postav, které se tam objevují. Ty totiž působí tak nějak povrchně, ploše a nezajímavě. A hlavní hrdinka Alena je s prominutím naprosto pitoma. Kdyby se udělovaly ceny za debilní hlavní hrdinky, tak si myslím, že Alena by měla velkou šanci zvítězit, protože rozhodně patří k top hloupým hrdinkám, jaké jsem v Young Adult Fantasy literatuře potkala. Chová se naprosto nelogicky, zaslepeně a především dětinsky. Není ochotná naslouchat věcem, které okolo sebe vnímá a má tendence uvěřit čemukoliv, co jí kdo řekne. Když jí někdo řekne, tomuhle věř, ten je fajn, tak ona mu věří, protože je fajn, protože jí někdo řekl, že to má udělat. Když jí někdo řekne, tomuhle nevěř, to je největší zláč na světě, tak ona to udělá, ona mu přestane věřit a bude ho považovat za největšího zláče na světě, protože jí to někdo řekl. Problém je, že ona si neutváří svá vlastní racionální rozhodnutí a soudy a neřídí vztahy s ostatními postavami na základě vlastních pocitů a toho, co sama může pozorovat, nýbrž na základě toho, co jí někdo řekl. Vytváří své vlastní úsudky zprostředkovaně na základě úsudků cizích a to mi na ní vadilo asi úplně nejvíc. Pokud jde o postavu jejího nejlepšího přítele Mala, tak to je taková nějaká postavička, která se tam mihne, má tam určitý význam, ale zároveň to je člověk, který vám asi nebude úplně vadit, když tam nebude. Celkově ty charaktery jsou tak nějak zapomenutelné a postradatelné. Za mě nejzajímavější postavou celé té knihy je Temný, který má aspoň trošku naznačenou nějakou psychologii, chová se způsobem, který možná není úplně košer, nicméně ty jeho důvody jsou vesměs celkem pochopitelné a vy máte tendenci ho omlouvat anebo se ho snažit pochopit. A s ohledem na mocenskou politiku a na to, jakým způsobem ten svět funguje, to, jak jedná, vlastně dává smysl. To znamená, že přestože je všeobecně vnímán jako záporná postava, tak vlastně máte tendenci mu fandit, protože na rozdíl od těch ostatních hrdinů máte pocit, že on aspoň ví, co dělá a vy i chápete, proč to dělá. Co rozhodně musím vyzdvihnout je, že ta knížka je napsána velmi čtivě, takže vám bude utíkat sama od sebe a přelouskáte ji skutečně rychle.
autorka se zaměřuje víc na děj než na nějaké popisy. Podstatnější je pro ní to směřovat od jedné akce k druhé, nějakým způsobem je na sebe vrstvit a navazovat. A tím pádem je to potom víc o té akci a o tom, jak postavy jednají, než o nějakých zákulisních intrikách, které by v tomhle ohledu asi byly mnohem zajímavější. Nicméně myslím si, že mladší čtenáře tenhle ten vývoj uspokojí mnohem víc. Když to shrnu, nemyslím si, že tahle ta kniha je úplný průšvih. Zároveň si ale myslím, že je to fantazie spíš pro čtenáře, kteří s tímhletím žánrem začínají a které uspokojí mnohem spíš než někoho, kdo je v tomhletom žánru už zběhlý a přečetl spoustu jiných knížek. Je to čtivě napsané, s důrazem na akci. Autorka má takový velmi jednoduchý styl, který si na nic nehraje, nemá žádné kudrlinky, je velmi přímočarý, ale k tomu žánru se to tak nějak hodí. Já jsem zvědavá, jak dopadne seriál. Pokud se nepletu, tak by to snad mělo být jenom podle tohle prvního dílu, ale těžko říct. Každopádně do dalších se určitě pustím, protože mě vlastně zajímá, jak se celá ta série vyvine a jak to s postavami dopadne. Nicméně je to spíš takový průměr a určitě jsem četla lepší knížky i v tomhletom žánru. No a měsíc jsem zakončila knihou Vše, co vím o lásce od Dolly Alderton. Tohleto není román, je to spíš taková soustava esejů nebo možná lifestyleově laděných článků, které mají autobiografický charakter a které popisují autorčin život od puberty zhruba do současnosti, kdy je něco lehce přes 30. Dalo by se říci, že to je výpověď o životě mileniálů, kteří se musí potýkat s konkrétními problémy, s tím, že žijí ve světě, kde mají nekonečné možnosti, ale to je pro ně možná mnohem víc svazující a mnohem víc traumatizující, než kdyby byly nějakým způsobem omezeni. Ten svět neomezených možností totiž znamená mnohem větší zodpovědnost a mnohem větší šanci, že se vám nepovede udělat správné rozhodnutí, že se jednoduše seknete a že to celé dopadne jinak, než byste si představovali. Myslím si, že to je knížka, kterou ocení právě mileniálská generace, protože autorčina výpověď jim bude nejbližší. To znamená, pokud patříte k těm lidem narozeným zhruba od poloviny 80. do poloviny 90. let, tak je to příběh přesně o vás a pro vás. A myslím si, že i to je důvod, proč mě ta knížka tak moc sedla. Protože je to prostě výpověď o generaci, ke které já sama přísluším a protože řeší problémy, se kterými se i já potýkám, nebo jsem se třeba v minulosti potýkala. Autorka to všechno líčí s ironií, s nadhledem a zároveň s ohromným pochopením k tomu, že sice možná jednala hloupě, ale vlastně jinak jednat ani nemohla. Jsou tam zachyceny všemožné životní přešlapy, pády, špatná rozhodnutí, jsou tam zachyceny mezilidské vztahy a celé to tak trošku připomíná příběh o hledání sama sebe. Protože autorka, vlastně hlavní hrdinka tohohle příběhu, se po celou dobu snaží najít své právoplatné místo ve světě a pochopit, kým ve skutečnosti je. Dospět k nějakému poznání a vzít si ponaučení ze všeho, co jí v životě potkalo, protože to všechno mělo vliv na to, kým je a nějakým způsobem jí sformovalo. Rozhodně to není jednolitý román, jsou to spíš takové střípky, jednotlivé eseje, které vždycky mají nějaké ústřední téma, kolem kterého se točí a které obvykle koresponduje s danou etapou autorčina života. Řeší se tam alkoholismus, řeší se tam anorexie, řeší se tam komplikované vztahy, to, jak těžké je osamostatnit se, to, jak těžké je najít své místo ve světě, jakou máme tendenci se přizpůsobovat lidem okolo sebe, jak mnohdy máme pocit, že bychom měli žít za druhé a zapomínáme žít za sebe. Je tam strašně moc témat, ve kterých se najdou především lidé autorčiny generace. Tím se ale nemyslím, že ta knížka není vhodná ani pro starší. Myslím si, že i oni si v ní můžou něco najít. Jenom možná ty problémy, které tady autorka řeší, jim nemusí být až tak blízké, protože s některými z nich se třeba oni sami nikdy nemuseli potýkat a nejspíš ani nikdy potýkat muset nebudou. Je to napsáno velmi čtivě, protože autorka je velmi nadanou vypravěčkou, dokáže ve zkratce postihnout nejdůležitější téma pro každý svůj příběh a dokáže každým tím příběhem předat něco hlubšího než jenom zábavné historky. Dokáže celkem objektivně zhodnotit, že některé věci byly jednoduše přešlap, ale zároveň se nesoudí.
neodsuzuje se za to, co v minulosti dělala, prostě to jenom konstatuje a poukazuje na to, že to je část jejího života, která už skončila, ale která existovala a za kterou ona je vděčná, protože ji nějakým způsobem formovala a ukázala jí cestu, kterou by měla nebo naopak neměla jít. V podstatě takovým ústředním tématem, které se prolíná celou tou knihou, jsou mezilidské vztahy a vděčnost za lidi, které máme okolo sebe a kteří nás můžou podpořit a měli by nás podpořit, když to potřebujeme, ale i tehdy, když si o to nejsme schopni říct. Je to rozhodně velmi čtivé, velmi zábavné čtení, ve kterém si každý najde to svoje. Najdete tam pravdy, které s vámi budou rezonovat. Třeba se poznáte v některých těch příbězích, protože vy jste v tomhle konkrétním věku jednali stejně, připadali jste si stejně, cítili jste se naprosto stejně zmatení a ztracení jako autorka. Třeba jste kolem sebe měli podobné lidi nebo podobné typy mužů, na které narazila i ona. A tím pádem si z toho vlastně můžete vyzobat všechny ty detaily, které souzní právě s vámi a rezonují s tím vaším vlastním vnitřním já a vaším nastavením. Není to žádná motivační literatura, ani žádná ezoliteratura, naopak to skoro působí, že autorka se těmhletěm věcem snaží vyvarovat a nechce působit motivačně. Je to velmi upřímná autobiografická zpověď, ve které ona ukazuje, kým byla a kým je teď, a zároveň prostřednictvím svého vlastního příběhu poukazuje na problémy celé generace a snaží se je přiblížit nejen svým vrstevníkům, ale co nejširšímu spektru čtenářů. Je to velmi čtivě a velmi vtipně napsáno, je to oddechová záležitost, nad kterou se ale v určitých pasážích rozhodně zamyslíte a já ji můžu jenom doporučit. Tak a to by pro tohle přečteno bylo všechno. Já budu samozřejmě moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete, jestli jste třeba něco z toho četli, jak se vám to líbilo, nebo jestli něco z toho plánujete číst. Budu i ráda, když mi povíte, jestli se chystáte na Shadow and Bone na Netflixu a jestli jste viděli trailer a co si o tomhle seriálu myslíte, protože bych docela ráda věděla, jestli můj kanál sledují třeba i nějací fanoušci tohohle vesmíru a světa okolo Grishy. A samozřejmě budu velmi ráda i za jakoukoliv jinou zpětnou vazbu. Dole v popisku jako obvykle najdete recenze, takže se můžete prokliknout na můj blog, podívat se, co si o těch jednotlivých knížkách myslím ještě o něco podrobněji. Najdete tam i odkaz na moje sociální sítě. Já budu strašně ráda, když mě kdekoliv začnete sledovat, na Facebooku, na Instagramu, když mě budete odebírat tady na YouTube. No a tím už se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že jste zdraví, že si užíváte jaro, které už pomalu přichází a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Ahoj.